Krásný den, já vás zdravím u nového videa a dneska je to recept na skvělý borůvkový koláč, který je kynutej s křupavou oříškovou drobenkou. Určitě vám bude chutnat. Recept vznikl ve spolupráci s DM Drogerii, z jejich výrobky řady DM Bio a poprvé vůbec takhle natáčím nějaký voice-over k videu. Tak mi dejte vědět, co na to říkáte, jestli se vám to takhle líbí, takovýhle typy videí a buďte trošku schovývaví, když to dělám poprvé. Tak se můžeme pustit do toho. Vemte si nějakou větší mísu, do ní si nasypeme mouku. Tahle ta 630 je právě vhodná na různý kynutý těsta. Přidáme pytlíček droždí, který odpovídá půlce, když tak kostky čerstvého droždí. Přidáme špetku soli, vanilkový cukr, který to nádherně ovoní a je v tom opravdu jako pravá vanilka, takže to stojí za to. Pořádně to promíchejte, hlavně kvůli tomu droždí, aby se dostalo úplně všude. A přidáme tekutý. Všechny ingredience. Kokosový olej, osladíme to javorovým syrupem, není ho tam potřeba nějak moc, ale dodá tomu taky skvělou chuť a nakonec nějaký rostlinný nápoj. Tady mám ovesný, můžete použít třeba i mandlový, oni jsou sami o sobě taky trochu sladší, takže vám to těsto udělají nejenom takový vláčnější, ale i jako chuťově lepší. Takže těsto pěkně propracujeme, bude to furt takový lepivější, ale pak se to bude dávat do formy, takže to vůbec nevadí, určitě to nechte v takovýhle konzistenci. Přikryjeme to utěrkou a necháme asi hoďku na nějakém teplém místě kynout. Mezitím si uděláme drobenku. Pomeleme si mandle, přidáme k tomu vanilkový cukr, zase to opravdu krásně ovoní a já už to chci teďka přidávat úplně do všech moučníků. Přidáme trochu mouky, klidně použijte to, co jsme používali do těsta, kokosový olej, v tomhle případě je lepší, když je takový trošku tuší, ale i když bude řidký, tak vám to s tím půjde a javorový syrup. Všechno to zase pořádně promícháme a nakonec je určitě nejlepší to vzít rukou. Kdybyste to měli moc suchý, tak přidejte třeba ještě trošku oleje nebo naopak zase mouky. Pak si připravte nějaký čerstvý ovoce, já jsem teda vybrala borůvky a ostružiny, můžete samozřejmě úplně cokoliv a je toho potřeba tak půl kila až kilo podle toho, jak jsou veliký ty kousky toho ovoce. Vezměte si plech, já mám 20x30 rozměrově, vymažte si ho olejem, vysypte moukou nebo klidně i mletýma oříškama nebo kokosem a teď už to vlastně jenom všechno zkomplektujeme. Těsto je furt takový lepivý, ale vůbec to nevadí, protože ho dáváme do formy, takže nám nemá kam utýct. Kdybyste si dělali malý koláčky, tak je potřeba přidat trošku mouky. Aby mi to šlo líp takhle roztáhnout do všech krajů, tak jsem si prsty lehce navlhčila olejem, nebo můžete i vodou a roztahla to takhle do všech stran. Tím, že to těsto je takový řidší, tak máte větší jistotu, že vám to krásně vykyne a bude mít opravdu takovou nadechanou strukturu, konzistenci. Na vrch už teda dám jenom ovoce, drobenku a prostě úplně se z toho nebojte, všechno to tam klidně dejte, ono se to nestratí, sice se vám schová všechno to ovoce, ale stojí to za to. Až to budete mít všechno připravený, tak rozpalte troubu na 180 stupňů a koláč tam vložte na nějakých 40 minut. Uvidíte podle vaší trouby, můžete to zkontrolovat potom špejlí, anebo ono až uvidíte, že má takhle krásně zlatou drobenku, tak je hotový. Škoda, že se nedá přinést ta vůně, protože to bylo fakt úplně dokonalá. Ta vanilka to krásně provonila, to ovoce, ta drobenka s těma oříškama opravdu je skvělá, takže já vám doporučuji koláč vyzkoušet. Budu ráda, když mi označíte na Instagramu nebo když mi dáte vědět, jak vám chutnal. Děkuju za zhlédnutí, budu se těšit u dalšího videa a ahoj.